Tak zdravím, vítám u videa, jednoduchého videa. Já si budu připravovat dneska chlebíčkový salát. Ani bych to nenazvala jako pomazánku, ale spíš chlebíčkový salát, který se velmi hodí na chlebíčky. Zakoupila jsem si 30 deka Godhaje v celku. Samozřejmě, že můžete na to použít jakýkoliv měkký salám, který vám vyhovuje. Já jsem Godhaj koupila z toho důvodu, protože byl v akci a vlastně 30 deka toho Godhaje mě vyšlo na nějakých 18 korun. Takže si z toho udělám ten chlebíčkový salát. 4 natvrdo uvařená vajíčka mám připravená, pepř, sůl, majonézu, zvolila jsem Hellmann's, je jí tam 405 ml, já budu potřebovat pouze polovinu, což je asi 200 ml. Plnotučnou hořtici, 3 nakládané okurky a 1 menší cibuli. Vajíčka, okurky, salám si nastrouhám tady na tom hrubším struhadle a cibuli si nakrájím najemno. Až to budu mít připravené, tak se tady sejdeme zpátky u videa. Když mám vše nastrouháno, připraveno, našla jsem ještě v lednici trošku zelené petrželky, tak jsem si ji nasekala. Tu si tam přidám taky. Sice jsem ji neměla připravenou, ale ta petrželka se potřebuje zdělat, takže si ji tam přidám. Trošičku mi zlepší i chuť toho salátu. Přidám si tam 1 lžičku větší hořtice plnotučné, 200 ml té majonézy z té skleničky, mám polovinu, tak to by mohlo stačit. Podle chuti opepřím. A osolím. Všechno to promíchám a chlebíčkový salát mám hotový. Je dobré ten chlebíčkový salát dát do lednice a nechat ho nejlépe do druhého dne rozležet, protože druhý den je ještě lepší. Tento výborný chlebíčkový salát, kterého mám zhruba na 20 chlebíčků, mě vyšel na 55 korun zhruba. Jediné, co jsem nepočítala, jsou nakládané okurky, které mám domácí. Jinak mám započítané všechno, to, co jsem na to kupovala, ať to byla petrželka, kterou jsem tam ještě dodatečně dodala. Je výborný, velmi dobré chuti a myslím si, že na chlebíčky se velmi dobře hodí. Někdo ho nemusí mít na chlebíčky, ale může si ho dát jen s rohlíkem. Je opravdu velmi chutný a výborný. Takže se loučím u krátkého videa, mějte se moc hezky a mějte se hlavně dobře. Tak ahoj.